Dobrý den, sledujete magazín ze Zlínského kraje, který právě začíná. Prezidentské volby se blíží a nezapomíná na to ani Zlínský kraj. Proto na krajském úřadě proběhlo školení okrskových volebních komisí. Budoucí členové se tady mohli dozvědět například informace o hlasování do přenosné volební schránky. Od 2. do 11. ledna probíhá školení celkem 21 volebních komisí na 15 místech Zlínského kraje. Školení se účastní předsedové, místopředsedové a zapisovatelé. Školení je rozděleno do tří bloků. V prvním bloku zhlédnou zástupci komisí instruktážní film, kde uvidí přípravu, samotný průběh voleb a vyhodnocení výsledků voleb. V dalším bloku proběhlo proškolení členů komisí ohledně výsledků zpracování voleb, které si pod svá křídla vzala Leona Tolarová z Českého statistického úřadu. Řeč ale byla také o základních pravidlech k zákonu o volbě prezidenta. Členové komise se dozvěděli například, jak postupovat po příchodu voliče do místnosti, nebo jaké jsou zásady při hlasování do přenosné volební schránky. V komisi bývají zákonem stanovené počty. U nás ve Zlíně to bývá z pravidla 6 až 8 členů, záleží na počtu voličů v tom konkrétním okrsku. Volba prezidenta republiky se uskuteční ve dnech 12. a 13. ledna. Případné druhé kolo připadá na 26. a 27. ledna. Voliči budou vybírat z celkem 9 prezidentských kandidátů. Voliči mohou přijít do volebních místností od 14 do 22 hodin v pátek a v sobotu od 8 do 14 hodin. Odbor školství krajského úřadu se už několik měsíců zabývá neutěšenou situací na Rožnovské zemědělské škole. V uplynulém týdnu ji navštívil radní pro oblast školství Petr Gazdík. Střední škola zemědělská a přírodovědná v Rožnově pod Radhoštěm se potýká s problémy. Špatné výsledky u maturit, chyby v inventurách, výpovědi učitelů uprostřed školního roku. To vše řeší nový ředitel školy Jaroslav Mandula a krajský radní pro školství Petr Gazdík. Kraj jako zřizovatel tu situaci bedlivě sleduje, protože zemědělská škola v posledních letech zaznamenala velký úpadek. Ten minulém roce čtvrtina studentů ani v druhém termínu neudělala maturita, polovina studentů neodmaturovala v prvním termínu. Vyměnil se na škole ředitel a my tlačíme na pana ředitele, aby zvýšil kvalitu té školy, která má velmi dobrou pověst jinak, která je jedinou zemědělskou školou ve Zlínském kraji a já věřím, že ta situace se zlepší. Problémy, které se táhnou jako červená niť celým pololetím, ředitel řeší průběžně se snahou sklidnit vyhrocenou atmosféru. V současné chvíli už máme nasmluvané nové učitele, kteří budou plnohodnotnou náhradou odcházejících učitelů. Týká se to 5 lidí, naši zaměstnanci a i učitelé ve většině podporují samozřejmě my jako ředitele i zástupce a chtějí se posunout dál a záleží jim především na výuce těch žáků a na tom, aby ti žáci měli optimální podmínky pro své vzdělávání. U maturitních ročníků jsme navíc zavedli doučování těch, kteří opravdu mají ty výsledky slabší a mohli by být tím neúspěchem maturity nějakým způsobem zasaženi. Budoucnost školy by neměla být ohrožena. Zemědělka bude nabízet stále 2 maturitní obory a k tomu obor učňovský. Naopak uvažujeme o rozšíření učňovského oboru, o třídu, která by měla být zaměřena na lesní mechanizaci. V současné chvíli je škola opravdu stabilizovaná, svědčí o tom, že naši učitelé pečlivě připraví další akce školy, jako jeden otevřených dveří, který nás čeká teď pátek 12. a následně sobotu 13. Takže určitě všichni se přijďte přesvědčit, že škola je v pořádku. Vedení tu situaci zvládá, my jako Zlínský kraj komunikujeme s oběma tábory a věřím, že ta situace se velmi brzy uklidní. Zemědělské školství má v Rožnově dlouhou tradici. V loni škola oslavila 120 let. Kašpar, Melichar i Baltazar zavítali v pátek 5. ledna také do sídla Zlínského kraje. V rámci tradiční tříkrálové sbírky odstartovali svou pouť u hejtmana Jiřího Čunka, radní Michaely Blahové i Miroslava Kašného. Členem tříkrálové družiny bylo tentokrát i 8týdenní miminko. Králové, jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčů, věn vám, štěstí.
Minulý rok na koloběžkách, tentokrát s miminkem symbolizujícím Ježíška. Tak se ukázaly Tři králové v sídle Zlínského kraje v pátek, kdy oficiálně odstartovala Tří králová sbírka. Je to už tradicí. Každoročně skutečně začínáme tady u pana hejtmana, protože vyslanci z východu přicházejí a když přijdou do Zlína, tak je potřeba nejdříve vyjet tady do toho patra a rozhlédnout se trošičku po městě, aby zkontrolovali, zda je všechno v pořádku a vydali se do ulic. Tři králové navštívili kromě hejtmana Jiřího Čunka i radní Michaelu Blahovou nebo Miroslava Kašného. Na dveře jim napsali tradiční písmena KMB. Nejde ale o zkratky jmen, jak si většina lidí myslí. Jde o zkratku věty Kristus Mansionem Benedikt, neboli Kristus ať požehná příbytku. Znaky mezi slovy nejsou také znamenka plus, ale křížky, které symbolizují Nejsvětější Trojici, Otce, Syna a Ducha Svatého. Tři králová sbírka celkově Charity České republiky má obrovský význam a je to vidět, že i v rámci každého roku se ten význam zvětšuje a má čím dál větší dosah. Takže já Tři králové sbírce fandím a sama jsem mnoho let byla i vedoucí skupinky a pořád se tak nějak v tom angažuji, takže určitě je to velmi dobrá věc. V loňském roce se v České republice vybralo téměř 100 milionů korun. Ve Zlínském kraji to bylo víc jak 13 milionů korun. Letošní výtěžek sbírky bude ve Zlínském kraji určen například na přímou pomoc sociálně potřebným na Zlínsku, spolufinancování klimatizace v nemocnici Milosrdných bratří ve Vizovicích nebo rekonstrukci charitní kuchyně v Uherském Brodě. Pokud chtějí lidé přispívat koledníkům Charity Česká republika, tak si musí všimnout toho, že tito jsou vybaveni kasičkou, kasička má číslo a totéž číslo má takzvaná průkazka, kde je uvedeno, jak už jsem zmínila to číslo, ale také číslo občanského průkazu, takže lidé si mohou zkontrolovat tuto skutečnost, že opravdu je totožná a kasička, kterou mají, tak je zároveň zapečetěna. To znamená, jsou tam razítka příslušné obce, ve které koledují. Do sbírky můžou lidé přispět i dárcovskou SMS ve tvaru DMS Koleda na číslo 87 777. Už tradiční součástí Tří králové sbírky ve Zlíně je setkání obyvatel u kostela Panny Marie Pomocnice křesťanů na jižních svazích. Téměř jarní počasí i dobrou zabíjačkovou polévku si během sobotního dopoledne přišlo vychutnat několik stovek návštěvníků. Obdarovávání Tří královou polévkou před několika lety volně navázalo na ještě delší tradici pořádání Tří králové zabíjačky. Hlavním cílem této doprovodné akce je představit charitativní projekt i lidem na sídlištích, kteří s koledníky přijdou do styku jen málo. Děláme to mimo jiné proto, aby jsme byli slyšet. My jsme naprosto nepřehlednutelní, takže i ti lidé, kteří o Tří králové sbírce nic neví, tak díky tomu, že tady pořádáme ten náš festiválek a tu polévku, tak to přitáhne lidi, kteří by se normálně o Tří královou sbírku vůbec nezajímali. Dalším důležitým motivem je pak vytvořit příležitost k setkávání lidí. Tří králová sbírka totiž není jen o statistikách, kolik peněz se kde podařilo vybrat. Nejdůležitějším výsledkem by měl být úsměv. Je to ten úsměv třeba z těch děcek, které si vyberou kromě těch peněz do pokladniček i něco na koledu, třeba z těch lidí, kterým díky té Tří králové sbírce můžeme pomoct. Já nevím, teďka jsme kupovali na třeba z elektrický invalidní vozík. Ten člověk se asi usmál, když to dostal. Takže ten úsměv je vlastně takový průvodní jev té Tří králové sbírky. Dnešního dne se asi ve velké míře koledníci rozchází právě po celém Zlínsku a nejenom Zlínsku a navštěvují domovy a tohle to je taková přidaná hodnota tady ve městě Zlíně, která slouží k tomu, že i lidé přijdou zde a tady se setkají, občerství se. Krajská radní Blahová byla jednou z mnoha veřejně činných osobností, které v sobotu pomáhali servírovat Tří královou polévku. Zapojil se například také její kolega radní Miroslav Kašný nebo zlínský primátor Miroslav Adámek. To byla poslední reportáž aktuálního magazínu ze Zlínského kraje. U toho dalšího se těším na viděnou.